vybojoval další, pátý rohový kop pro spartanské barvy a okamžitě supí upředu Erik Brabec, Tomáš Zebka. Nebývalo to pravidlem, že by Tomáš Zebka chodil hlavičkovat při rohových či volných přímých kopech v průběhu sezóny, ale teď je dobrá každá zbraň. Před Kuckou odvracel Siva, Repete. Právě Zebka dává gól, jak to Hrybných o tom nemluvil. Tomáš Zebka, kterého jsme v pokutovém území soupeře viděli skutečně v mizivé části podobných situací. Teď byl přesně tam, kde být měl a překonal Martina Slavíka, který si sice na balón sáhl, ale to nestačilo. A teď jsou Spartané hodně blízko. Zebka si výborně naskočil. Výborně si naskočil, ale já si myslím, že to nezvládli obránci Teplic, protože prakticky tam byli 3 hráči úplně volní a skákal tam jenom jeden hráč Teplic. No, ale určitě ta hlavička byla velice tvrdá, ten výskok byl razantní, uplatnil tam svou tvrdost. Oni taky ty protihráči se kolikrát bojí s nimi do souboje. Je pravda, že to, aby zrovna Tomáše Zebku hlídal ve vlastním pokutovém území Vondrášek, to se mi taky nezdá být tím úplně nejlepším obranným řešením. Oceníte určitě třeba i velice dobrý Šopčák.